Zastav se na chvíli. Ne proto, že ti teď řeknu pravdu o budoucnosti, ale protože existuje zvláštní jev. Některé staré texty se v určitých letech začnou číst jinak. Ne jako poezie, spíš jako zrcadlo. Nostradamus je přesně ten případ. Pro jedny šarlatán, pro druhé muž, který to viděl dopředu. Já ti dnes nebudu prodávat víru. Uděláme něco praktičtějšího. Vezmeme 6 motivů, které se Nostradamovi připisují, a u každého si řekneme 3 věci. Proč lidé tvrdí, že sedí na dnešek, co je na tom reálné a co je jen volná interpretace? A proč se pořád vrací rok 2026? Protože je to blízko na to, aby to působilo nebezpečně konkrétně a zároveň dost daleko na to, aby do toho šlo promítnout skoro cokoliv. Právě proto to funguje virálně. Ale i tak, některé trendy jsou skutečné. A ty trendy se v roce 2026 můžou zlomit do nové fáze. První signál je nejméně mystický a nejvíc pozemský. Svět se dělí na bloky. V různých výkladech se objevuje obraz severního medvěda, východního draka a západního orla. Lidé si z toho udělali jednoduchou mapu. Rusko, Čína, USA. Je to zkratka, jasně. A přesně tak se s tím musí zacházet, jako se symbolem, ne jako s důkazem. Jenže ten trend, který tomu dává sílu, je reálný i bez jakéhokoliv proroctví. Geopolitika se přestává tvářit jako jeden společný trh a vrací se k logice soupeření. Sankce, technologické restrikce, boj o dodavatelské řetězce, kontrola surovin. Všechno se najednou čte jako bezpečnostní otázka. A tady je klíčový bod. Velké změny dnes nemusí přijít výbuchem. Můžou přijít smlouvami, standardy, pravidly a neviditelnými rozhodnutími. Jedno embargo. Jedno omezení vývozu čipů. Jedna změna měnových toků. A najednou zjistíš, že tvůj telefon, tvoje práce, tvoje ceny energií a tvoje zprávy nejsou oddělené světy. Když lidé říkají rok 2026, často tím nemyslí jednu událost. Myslí tím moment, kdy se to, co už běží, stane nevratným. Jako když se led láme, dlouho nic nevidíš a pak praskne. Co by vypadalo jako zlom? Třeba přechod od konkurence k otevřené blokové disciplíně. Buď s námi nebo proti nám. To nemusí znamenat válku. Může to znamenat něco banálnějšího a proto nebezpečnějšího. Oddělené technologické ekosystémy, oddělené platební systémy, oddělené informační prostory. A pokud si v malé zemi, zní to abstraktně, ale není. V praxi to znamená, co kupuješ, na čem jede tvoje firma, jaké platformy můžeš používat, jaké komponenty jsou dostupné, jaké ceny platíš a jaké pravdy se k tobě dostanou. Tahle část Nostradama nepotřebuje. Stačí sledovat, jak se svět mění v sítě a síť vždycky začne chránit sama sebe. Teď ten nejdůležitější filtr, co je interpretace a co je fakt. Fakt je, že velmoci soupeří. Fakt je, že technologie a ekonomika se používají jako zbraně. Interpretace je, že to Nostradamus přesně určil na 2026. To si nechme jako hypotézu. A právě to dělá tento formát silný. Neříkáš, bude to tak, říkáš, pokud se to stane, bude to vypadat takhle. Na konci každé části se tě zeptám jednu věc, protože tohle není jen video na pasivní strach, je to test, jak přemýšlíš. Takže, kdyby se svět opravdu rozdělil na 2 tvrdé bloky, co by pro tebe bylo nejhorší? Cestování, práce, ceny, informace. Napiš jednu větu, jen jednu. A v další části přejdeme k signálu, který je ještě citlivější. Ne státy proti státům, ale lidé proti tomu, co sami postavili. Druhý signál je důvod, proč se lidem z proroctví dělá něco víc než zábava. Protože tady už nejde o armády, vlajky nebo hranice. Jde o kontrolu. V některých výkladech Nostradama se objevuje obraz myslí z kovu a skla, která myslí bez dechu. Lidé to dnes okamžitě čtou jako počítače, servery, čipy, algoritmy. A upřímně, i když to původně byl jen symbol, ten symbol začal sedět až nepříjemně dobře. Jenže pozor, riziko AI není hollywoodský pochod robotů. Největší riziko je, že se vzdáš řízení dobrovolně, protože je to pohodlné, levné, efektivní. Už dnes delegujeme rozhodnutí na systémy, které nevidíme, co se ti ukáže ve feedu, jaká nabídka ti přijde, jaké video ti algoritmus dá jako další, jakou cenu uvidíš, jaké kreditní skóre dostaneš, jestli tě zákaznická podpora pustí dál, jestli se tvůj obsah bude šířit nebo zemře. Tohle není konspirace, to je design moderního internetu a moderní ekonomiky, maximum automatizace, minimum lidské práce. A teď si představ, co se stane, když se to posune o 1 krok. Ne o 10, o 1. Když začneš používat AI pro věci, které jsou kritické. Energetika, doprava, finance, bezpečnost, zdravotnictví, infrastruktura.
Ne, že AI vše ovládne. Spíš AI se stane nervovým systémem. A nervový systém je tak hluboko, že ho vypnout znamená skolabovat. Lidé, kteří v tom vidí rok 2026, většinou míří na jeden typ zlomu. Systémy se stanou tak komplexní a tak propojené, že už nikdo nebude přesně vědět, proč se něco děje. Ne, nevíme, protože jsme hloupí. Nevíme, protože je to rychlejší než lidský dohled a složitější než lidské vysvětlení. A tady vzniká tichý problém. Když nerozumíš, jak vzniklo rozhodnutí, nemůžeš ho férově zpochybnit. Když nemůžeš zpochybnit, ztrácíš kontrolu. A když ztrácíš kontrolu, můžeš být technicky v bezpečí, ale společensky si slabý. Další aspekt je ještě virálnější. Realita začne být levně padělatelná. Deepfake už není věc budoucnosti, je to věc dostupnosti. A největší dopad nebude wow video. Největší dopad bude eroze důvěry. Lidé přestanou věřit čemukoliv, co se dá ukázat. Když se dá padělat obraz, hlas, text, podpis a brzy i důkazy, co zůstane, důvěra ve skupinu, důvěra v náš tábor, a to přesně živí polarizaci. Takže kdy může přijít zlom? V momentě, kdy se AI stane standardem nejen pro tvorbu, ale pro rozhodování a zároveň se rozpadne společná shoda na tom, co je pravda. Tohle není proroctví, to je scénář. A 2026 v tom scénáři může být jen štítek pro fázi, kdy se tenhle vývoj přestane dát ignorovat. Teď věta, kterou v českém prostředí musíš říct, aby ti lidé věřili. Neříkám, že AI je zlo, říkám, že je to moc. A moc bez kontroly vždycky někde praskne. Takže otázka, co ti přijde reálnější hrozba, že AI někoho ovládne nebo že lidé přestanou věřit realitě? Napiš A kontrola nebo B důvěra. A příště půjdeme na signál, který je úplně mimo politiku i technologie, protože když se pohne země, nemáš s kým vyjednávat. Třetí signál je nejjednodušší na pochopení a nejtěžší na přijetí, protože se nedá zastavit debatou, nedá se přehlasovat, nedá se zrušit. V některých interpretacích Nostradama se objevuje obraz ohně na nebi po dlouhou dobu a pak země, která se chvěje a voda, která bere pobřeží. Když to lidé četli dřív, představovali si válku. Dnes si mnozí představí něco prozaičtějšího. Vedro, požáry, kouř, sucho, bouře a zvedající se moře. Zase, neříkám, že to Nostradamus myslel takhle. Říkám, že současný svět je nastavený tak, že extrémy už nejsou výjimka, jsou nový styl reality. A největší chyba lidí je, že čekají na jednu velkou katastrofu, jenže skutečný problém je řetěz, kaskáda. Jedna vlna veder, ta vysuší krajinu, pak přijde požár, požár zničí půdu, pak přijde prudký déšť. Voda nemá co držet, nastane sesuv, infrastruktura padá, pojišťovny zvednou ceny, firmy se stáhnou, lidé se stěhují. A tohle všechno může začít jediným normálním extrémem. Když lidé mluví o 2026 jako zlomu, často tím myslí moment, kdy se extrémy stanou tak časté, že přestanou být mediální událostí a stanou se ekonomickou skutečností. Ne šok, spíš nový účet. V českém prostředí to zní vzdáleně, nemáme oceán, ale jsme propojení ekonomikou a klima se neprojevuje jen vodou u dveří. Projevuje se cenou potravin, dostupností surovin, výpadky výroby, tlakem na energii, migrací, stabilitou regionů. A právě migrace je téma, které lidé často odmítají slyšet. Jenže migrace není morální otázka, je to fyzika a přežití. Když se oblast stane neobyvatelná, lidé se pohnou. A když se pohnou, politika se změní. A když se politika změní, ekonomika stuhne. A když ekonomika stuhne, roste napětí. Tohle je důvod, proč někteří čtou Nostradama jako varování. Ne proto, že by věděl konkrétní datum, ale proto, že popisuje vzorec. Když se sejde víc tlaků najednou, civilizace začne panikařit. A teď si všimni jedné věci. Geopolitické bloky, AI a klima to jsou tři systémy, které se navzájem posilují. Krize počasí zvedne ceny. Zvednuté ceny zvednou politický tlak. Politický tlak zvedne extremismus. Extremismus zvedne konflikty. Konflikty zvednou tlak na technologie a kontrolu. A kontrola zvedne nedůvěru. Tohle je kaskáda. A kaskády mají moment, kdy už je nezastavíš malou opravou. Pokud chceš v tomhle videu něco praktického, tak je to jedna věta, nečekej na jednu katastrofu. Sleduj, kdy se začnou spojovat. A teď otázka pro komentáře, ale bez teatrálnosti. Co ti přijde pravděpodobnější v příštích 2 letech, víc extrémů nebo větší ekonomický dopad extrému? Napiš E extrémy nebo D dopad. V další části půjdeme na motiv, který vždycky trhá publikum na 2 poloviny. Nejsme sami. 4. signál je přesně ten typ tématu, které umí přinést obrovský dosah a zároveň tě může shodit do kategorie blázen. Záleží jen na tom, jak to řekneš.
V některých interpretacích Nostradama se mluví o světlech, která se stoupí, a o tom, že se vládci sejdou v tajnosti. Lidé si to okamžitě spojí s UAP, s tím, čemu se dřív říkalo UFO. Tady je český problém. Publikum je skeptické. A je to dobře. Protože když to prodáš jako pravda o mimozemšťanech, odejde ti polovina lidí a druhá polovina ti zaplaví komentáře výmysly. Ztratíš kontrolu nad značkou. Správná taktika je jednoduchá: nemluv o mimozemšťanech. Mluv o fenoménu. Fenomén znamená, existují pozorování, existují zprávy, existují záznamy, existují lidé, kteří tvrdí, že viděli věci, které neumí vysvětlit. A existuje fakt, že některé instituce se o to zajímají seriózněji než dřív. To je vše, nic víc, žádné určitě. Kde je virální síla? V psychologii. Kdyby se stalo něco, co uvidí velké množství lidí, najednou něco veřejného, těžko popiratelného, společnost by dostala kulturní šok. Ne proto, že přiletěli, ale proto, že by se rozpadla jistota, že víme, co je realita. A to se může stát i bez mimozemšťanů. Stačí, aby se ukázalo, že existuje technologie, která je o generaci napřed, nebo že někdo testuje něco, co veřejnost nikdy neměla vidět, nebo že se objeví přírodní jev, který je vzácný a vypadá nepochopitelně. Proč někteří dávají tomu 2026? Protože se jim líbí představa 3 událostí ve 3 místech. Zní to filmově. A filmové scénáře mají výhodu. Lidé je sdílí. Ale my to udržíme pevně. Je to hypotéza o dopadu, ne o původu. A dopad by byl obrovský i v českém prostředí. Rozjela by se vlna výkladů, strachu, fascinace, nové náboženské směry, nové politické využití. A do toho AI padělky, které by v tu chvíli začaly vyrábět důkazy na obě strany. To je mimochodem nejnebezpečnější kombinace. Fenomén plus padělatelná realita. Takže pokud chceš dělat tento díl dobře, musíš mít jednu větu jako kotvu. Možná to nebude o tom, co to je. Možná to bude o tom, co to udělá s lidmi. Otázka pro komentáře, která udrží debatu v mezích. Kdyby se objevilo něco nevysvětlitelného, co by tě zajímalo víc, kdo to je, nebo proč se to ukazuje? Napiš KDO nebo proč. A v poslední části uzavřeme 2 věci, které jsou pro publikum nejvíc osobní: peníze a smysl. Protože strach se šíří snadno, ale změna se děje až v každodennosti. 5. signál je ten, který lidé skutečně cítí, i když o Nostradamovi nikdy neslyšeli. Peníze. V různých výkladech se objevuje obraz, že to, co lidé uctívají jako hodnotu, se ukáže jako iluze. Čte se to jako důvěra v měny, v trhy, v papírové nebo digitální sliby. Nejde o to, že přijde konec světa. Jde o to, že moderní ekonomika stojí na důvěře a důvěra je křehká. Stačí pár věcí. Delší období drahých energií, tlak na bydlení, slabší růst, vyšší nejistota zaměstnání, rychlejší cykly paniky a společnost přepne z budujeme do chráníme. A když se chrání, vzniká tvrdost. Méně ochoty sdílet, více strachu, více hledání viníků. Když lidé říkají 2026, často tím myslí tohle. Moment, kdy se ekonomické napětí přestane dát vysedět a začne se řešit. A řešení nebývá jemné. Bývá to série kroků, které zasáhnou každého. Úspory, škrty, nové daně, regulace, tlak na ceny, tlak na trh práce. A tady přichází důležitá část, která v původním španělském guionu byla až moc New Age. Pro české publikum to musíš říct jinak. 6. signál není o tom, že se lidé probudí do vyšší dimenze. Je o tom, že v době tlaku se objeví 2 typy lidí. Ti, kteří se zavřou do strachu. Ti, kteří si řeknou: dobře, co má skutečnou hodnotu? A tohle je ten tichý duchovní zlom, který jde říct bez esoteriky, když přestaneš brát hodnotu jako číslo a začneš ji brát jako schopnost žít. Skutečná hodnota je zdraví, vztahy, dovednosti, komunita, schopnost se uživit, schopnost se učit, schopnost odlišit realitu od manipulace. A jestli něco může být v roce 2026 bod zlomu, tak je to rozdělení společnosti na lidi, kteří budou čekat, že je zachrání systém, a lidi, kteří pochopí, že systém je nástroj, ne rodič. Tohle není výzva k panice, je to výzva k dospělosti. Protože když se spojí geopolitické bloky, rychlá AI, klima a křehká ekonomika, největší luxus bude mít čistou hlavu, ne být nejchytřejší, být stabilní a hlavně nebýt sám. A teď závěr bez manipulace. Neříkám, že Nostradamus měl pravdu, říkám, že tyhle tlaky existují. A když existují, chytrý člověk si z toho vezme jednu věc, začne přemýšlet dopředu a zvedne vlastní odolnost. Poslední otázka, a tohle chci opravdu do komentářů. Kdyby si směl vybrat jednu věc, kterou v roce 2026 posílíš, co to bude? Dovednost něco praktického. Zdraví, finance,
Vztahy, komunita. Mentální klid. Napiš jen jedno slovo. A pokud chceš, v dalším videu můžeme rozebrat jednu z těch 6 oblastí do hloubky bez proroctví, čistě jako plán, co sledovat a jak se připravit.